Maminko moje zlatá, už jsem doma ze školy, tady mám 90% ze 100 z toho testu. Ukaž mi to. Že ty jsi tam tu nulu připsal. Cože? Ne, ježiš, to bych neudělal. Zdeňku, nelži mi! Ale fakt ne, já jsem to fakt neudělal. Tak teď už musím udělat to jediné, co zbývá. Přísahaj na svůj PlayStation. Jo, přísahám, na všechno. Já jsem si tam totiž dopsal tu devítku.